Tak Petře, v té vaší situaci, ve které jste, dá se říct, po celou sezónu, je to dobrý bod? Tak bod je to dobrý, ale jsou to pro nás mínusový body, protože jsme doma nevyhráli, ale zase na druhou stranu hráli jsme proti prvnímu týmu ligy, který vévodí, takže si toho bodu ceníme, samozřejmě asi i s přispěním toho hřiště, protože pro oba týmy to nebylo to ideální. A i s přispěním Jana Hanuše, my se podíváme na dva jeho zákroky. U toho prvního tam konečky prstů, to vypadalo, že opravdu se dotkl míče a že ho milimetrově vytěsnil na tyč, že možná by to skončilo v bráně. Pak důležitý druhý zákrok v závěru utkání proti téhleté střele Eduarda. Je to hrdina zápasu, dá se to tak říct? Tak podle těch zákroků, ale golman musí něco chytit. Jako... Jo. To tam je. Chytí, tak je to... A útočník by měl možná občas taky něco dát. Já jsem rád, že nás podržel v té situaci, ale jako samozřejmě ty zákroky jsou důležitý, ale jestli chce být golman dobrý, musí taky něco chytit. Jablonec má, Vláďo, 7bodovou ztrátu na prostřední skupinu. 4 kola dokonce. Už je to pase, podle tebe, to, že by ještě se vyhnul vůbec té skupině o záchranu? Reálně? No, myslím si, že už se asi nevyhne, no. Protože hrajou doma ještě jeden zápas ze Slávy, tak tam já věřím, že Slávě vyhraje. Tím pádem už mi pro ně zbývají jenom 3 zápasy a to prostě stačit nebude. V tomhle zápase také nadchnul tím jedním kuriózním driblinkem Eduardo Santos. Můžeme se podívat na to, jakou kličku zkusil. Miloš, já vím, že ty jsi fajnšmekr, jo? Ale je vidět, že i na tomhle terénu, který jenom připomíná trávník, vzdáleně, takže to jde. Takhle, my, co jsme byli odkojený škvárou, tak my prostě víme, kdo neměl zadřeno pod kolenem, neví, jako co je fotbal. Mm-hmm. Takže já oceňuji právě ty playery, který dokážou hrát na všem. Jako já. Ano. Ještě líbí to slovo my, jako to. No ne, jako oceňuji. Ne, je to neuvěřitelný, když je ještě blbej trávník a on ještě dokáže pobavit lidi tímhle. Navíc je to funkční, to není jenom, že se přehodí a neví, kde je. On jako hrál dál, že jo. Takže klobouk dolů, že to prostě jde i v těchto podmínkách. Aha. A to je jako skoro v oraništi. Že? Petře, není to svým způsobem zase trošku jako výhoda, vaše, protože na tom hrajete každý druhý zápas. Jste na to jako zvyklejší než ti vaši soupeři? Já myslím, že určitě ne. Každý hráč, ať je jakýkoliv, chce hrát na dobrým hřišti. Samozřejmě ty podmínky tady v Liberci, v Jablonci jsou dlouhodobě daný. Tam jde o to, jestli opravdu ta termínovka je tak postavená, že ty začáteční kola po té zimě jsou vůbec hratelný. Tam jsi příznivce třeba umělé trávy? Absolutně ne. Ne? Ne. Ale tak co s tím? Začít později, co bude? Ne, jak to tady říkal Miloš, prostě musíš si na to, se tomu přizpůsobit. Míša Bílek to zrovna říkal, přizpůsobili si terénu, hráli nakopávaný balony. Musí se k tomu něco přizpůsobit. Samozřejmě bychom radši chtěli hrát po zemi, aby lidi měli na co koukat, ale prostě tohleto počasí nejde ovlivnit. A samozřejmě pak ty noviny píšou, že fotbal jde stranou, to je všechno hezký, ale to se musí zamyslet někdo jiný nad tím, jestli ta termínovka je takhle vhodná. Prostě ty podmínky, ale oni už pomalu ty podmínky v té době nejsou jenom u nás. Oni na Bohemce není dobrý hřiště, jo, někde, nevím, po té zimě je to vždycky. To ještě letos si myslím, že ta zima nebyla taková, kde by to bylo, ale... Ale zase fotbalu to neprospívá. Jako po Evropě na spoustě míst je zima, že jo? Jsou podobné povětrnostní podmínky a přijde mi, že ty terény tady máme jako skoro nejhorší. Nedívám se teď na východ, spíš jako na západ od nás, jo? Ale že takhle špatný to tam není, tak jako je to jenom těmi podmínkami povětrnostními. No, je to i o té kvalitě těch trávníků a když chcete mít opravdu dobrý trávník, tak to stojí desítky milionů korun a ty kluby na to prostě nemají. Co si budem říkat, tak prostě ty peníze nejsou a jsou rádi, že vůbec zaplatí chod toho klubu většinou ty kluby, si myslím teda. Kluci jsou rádi, že dostanou aspoň jednu za měsíc tu výplatu pravidelně. To si myslím, že u nás to tak prostě je, jenom pár klubů, který nemají problémy s financema v České republice. A prostě na to nezbývají peníze na to, aby... Narážíš na to, že je tady moc klubů třeba v první lize? Já si myslím, že by mohlo být méně klubů, že 16, i když jako jsme na to zvyklí,
ale za mě by to možná bylo, i ve druhé lize si myslím, že by nemusel být profesionální, že by mohl být poloprofesionální. Myslím si, že prostě těch peněz teď tady do sportu není tolik. No. Ale nebude to, jako, jestli my bychom dneska měli vyměnit trávník ze vším všudy, tak vás to vyjde na 30 milionů. V téhle době, kdy byl covid, teď se přidala válka, všechno, kdo to zaplatí? Ne, jako přijďte za nějakým sponzorem a řekněte mu, dejte nám 10 milionů, tak vám řekne, já nemám pro vlastní, proč bych vám dával. Ale, ale to město zase... Ale to zaplatí města. Dávám. Kurá, to je furt nějaký chodní kultura, jo, furt se jim dávají, podívej se, jak je hezký. Nějaká kultura. Ale jo, my tady... Nějaká kultura, vole. Tam má plastika, vole. Botox. A já si myslím, že by na tohleto prostě se měli vyčlenit pod prostředky, já nevím, v Polsku, co jsem tak slyšel, tak dávají, já nevím, kolik miliard na sport u nás. Jasný. Agentury jsou různý, těch je hodně, těch agentur. A těch peněz se dává taky hodně, ale... Já nevím, co je hodně. No nevím, slyšel jsem 12 miliard, ale... Dává se míň a míň, do sportu obecně se dává míň a míň. Jde o to ještě kam taky, že jo? Ale miliard, já bych s těma miliardama moc neházel. Ono, ty miliardy, ono se to hezky vyslovuje, ale ono to tak není. A prostě ani televizní práva u nás, když vidím v Anglii, ty kluby z toho žijou, suvenýry, všechno, jsou tady televizní práva, 2000 lidí, televizní práva, dostanete 8 milionů, to je možná. Dneska, jenom co jsem zaregistroval, my dneska v Jablonci budeme topit jeden den a zatopíme, aby bylo, tak stojí 90 tisíc. Teď mi řekněte, kde ten klub na to veme. No. Přijďte za někým a řekněte, dej nám 90 na den, tak... Ale je to začarovaný kruh, potom se chtějí prodat televizní práva, aby se lidi koukali na fotbal, ale po zápase v Liberci ti řekne Trpišovský, no to dneska nebudeme hodnotit fotbal, protože žádný nebyl, za týden je další přenos televize a začne to a Michal Bílek ti řekne, no my jsme nemohli hrát fotbal, takže jsme to nakopávali, takže jako za co se má ta televize platit, jako, jo, takže to je takový začarovaný kruh, z kterého se nějak musíme dostat, no. Vy máte v Brně dobrý trávník? Máme. Ale my jsme ho onehdy dělali, takže ten podklad máme jako slušnej, ale tak není tak vytížený, že jo, zase, no, tak prostě to, jak si to šetříš, ale já kolik nevím. Kolik se tam neběhá? No tak to se neběhalo, jak jsem skončil, jak se začalo běhat. Klidu. Ale já jsem se... Nehoňte se. Hele, dneska to trošku cítím, tu rivalitu, je to dobře, že to držíte oba dva, ale hoši, my jsme se učili v dějepisu, dejte lidem najest a hry. Tak proč by ty peníze neměly do sportu? Město, ať to zaplatí. Město to musí zaplatit a bude dobrý hřiště, ať to zaplatí město. Ne, ale začíná se extrémně brzo. Jako musím říct, že na ty klimatické podmínky, které jsou v Jablonci a v Liberci, prostě začínat vlastně v lednu, nebo kdy se hraje? V únoru, ale příští rok v lednu už. No. Tak to prostě je strašně brzo. Tam prostě asi každý týden je znát, že jo? Jako... Je. A taky můžeš chytit vlastně opravdu blbej týden, kdy napadá sníh, naprší, je to mokrý a zničíš ten terén, že jo? Potom nedáš dva měsíce dohromady, jo? Takže to je prostě je to fakt... Zavřou divadla prostě a bude to dobrý, půjde to do sportu. Jo, Honzo, zdá se mi to nebo ne, že do tebe nějak začíná víc a víc rejt? Ne, on tomu jenom nerozumí, tak já chápu, že v Brně neví, co je kultura pořádně, ale... Hrál jsi někdy v Brně? Hrál jsem na Děti ráje, my se známe z muzikálu Děti ráje, který tam měl výbornou tu a jo. To je takový jenom zbytečně ode mě šťouchání do hezčího borca dneska. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.